Mikulov má mnoho přídomků. Jedním z nich je město zvůní jihu. A kdo navštívil mikulovské náměstí tuto sobotu, kdy se konaly pravidelné farmářské trhy, může jen potvrdit, že vůní se linulo ze stánku více než dost. My jsme s tím začali v loni, kdy ta situace po covidu nebyla moc utěšená, takže jsme chtěli pomoct místním farmářům, stánkařům, takže zdarma pronajímáme vlastně místo na farmářském trhu, může se zúčastnit kdokoliv, takže se snažíme, aby ten výběr byl pestrý, aby každý vlastně to, co má doma, co se vypěstuje, vyrobí, tak aby tady mohl prodat. No a letos, jak jsem už zmiňovala, je to asi 7. trh a ještě bychom chtěli do konce roku jich pár tady udělat, protože zájem o to je samozřejmě velký a od nějaké 9. do 17. hodiny tady mají možnost prostě nabídnout svoje výrobky, prezentovat se. Ten stánkový prodej si otevřít kdokoliv, nebo je to podmíněno tom, že to může být pouze místní? Ne, určitě místní to mít nemusí, byť se snažíme primárně využívat hlavně místní farmáře a z okolí, případně když třeba ta kapacita je ještě vyšší, tak oslovíme sami. Jaké jsou na farmářské trhy ohlasy? Vzhledem k tomu, že ta tradice je už dlouhodobá a byla taková několikaletá prodleva, kdy jsme měli jenom místo na Alfonze Muchy, kde ti stánkaři svoje nebo ti farmáři svoje produkty prodávali. Co jsme to začali v tom roce 2020, musíme tak trošku to korigovat, protože náměstí není nafukovací, aby jsme sem všechny dostali, ale zájem je velký, ohlasy také a většina místních už ráno, třeba ještě než začínáme otevírat, tak už jsou tady a chcou si ať už nějaké ty bylinky, rostlinky a cokoliv záleží na dané době, kdy ten farmářský trh je, tak se snaží nakoupit. Na zákaznících, kteří nakupovali u stánku, bylo vidět, že farmářské trhy jsou dobrým nápadem. A tak nás zajímal názor místních prodejců. Já myslím, že je to úplně super. Mikulov ne nadarmo se mu přezdívá město jihu a myslím si, že zejména v těch letních měsících, nebo dejme tomu od toho jara do podzimu, by bylo velice hezké, kdyby se to stalo tradicí a bylo to tak, že když sem návštěvník přijede, tak si může vybrat, jestli si sedne někam do kavárny, nebo si v nějakém obchůdku něco hezkého koupí, anebo právě narazí na nějaký pěkný lokální produkt tady na náměstí. Já myslím, že takové akce by se určitě měly podporovat. Je to velice hezké, obzvláště když se tady můžou prezentovat právě lokální výrobci a těch je zrovna tady na Mikulovsku a vůbec v Jihomoravském kraji opravdu hodně. Tady strašně moc velice šikovných lidí, takže by bylo škoda, kdyby neměli prostor k té prezentaci těch výrobků. Ty sirupy a marmelády, to jsou domácí výroby? To je samozřejmě domácí výroba, ruční výroba, poctivá výroba. Vyrábíme všechno z ovoce tady ze sadů, anebo si sbíráme ovoce sami v lesích. Ale kupují u vás i místní? Nakupují u nás i místní a mě to vždycky strašně moc potěší, protože samozřejmě u těch marmelád si každý může říct, tak marmeládu nebo džem si udělám doma, ale velice mě těší, že chodí nakupovat i místní a pravidelně a vrací se a jsou úplně skvělí a úžasní, protože mi chodí říct, tak byli spokojeni, jak jim to moc chutnalo. Nabízíme tady ovocná vína, máme tady nektary a naší novinkou jsou vlastně hard seltzery, což je taková tvrdá minerálka, když to řeknu česky. Jak jste spokojený s těmi farmářskými trhama? Já myslím, že to je určitě jakoby kulturní zpestření pro celé město, jak návštěvníci města mají možnost navštívit něco jiného, ochutnat místní produkty, myslím si, že to je dobré. Když už jsme na těch farmářských trzích, je něco, co tady ještě můžeme navštívit v krásném Mikulově? Ano. Vzhledem k tomu, že se rozběhla sezóna a ten start, jak já říkám, je z nuly na 150%, tak těch akcí je tady mnohem víc. Já bych možná zmínila Mikulovské výtvarné sympozium Dílna, které začalo v půlce července a bude končit 7. srpna. Konkrétně teď, co čeká na návštěvníky, tak třeba swingový večer na 30. v galerii Závodný nebo na zámku potom ve 20 hodin v ten samý den v rámci divadelního festivalu Parnas, tak divadelní představení. A to zakončení potom bude 7. srpna na východní terase, kdy bude i vernisáž děl jednotlivých umělců, kteří tady celý měsíc tvoří. A co bych ještě zmínila, takže intenzivně připravujeme pálavské vinobraní, které bude od 10. do 12. září. Zatím se snažíme všechno připravovat tak, že opravdu se pálavské vinobraní konat bude. Sice nevíme, jaká bude situace na konci srpna, ale jsme optimisté a doufáme, že všechno dobře dopadne a pálavské vinobraní se uskuteční. Tímto všechny zveme.